Čau, zdraví vás Dominik Soukeník, nebo pokud chcete, tak Souky, a vítám vás u dnešního videa, kde se podíváme na to, jestli by měl Eden Hazard opustit londýnskou Chelsea. Pokud jsi tu nový, určitě nezapomeň kliknout dole pod videem na odebírat a na zvoneček, aby ti neuniklo už žádné fotbalové video. Teď už můžeme jít na to. V dnešním videu si nejprve ukážeme to, co Eden Hazard prohlásil po mistrovství světa, pak se podíváme na jeho kariéru v Chelsea, porovnáme si jeho statistiky s Cristianem Ronaldem a ukážeme si důvody, proč by měl a proč by neměl v Chelsea zůstat. Nakonec vám řeknu můj názor na tuto situaci. Dnešní video dělám jako reakce na jeho prohlášení, takže to neberte jako spekulaci, protože to je založený na něčem, co řekl. Eden Hazard řekl konkrétně tohle. Po 6 skvělých letech v Chelsea je možná čas objevit něco nového. Po takovém mistrovství určitě. Můžu se rozhodnout, jestli zůstanu, nebo budu chtít odejít. Ale poslední slovo má Chelsea. Pokud se rozhodnou nechat mě jít, všichni znáte mu preferovanou destinaci. Všem asi dojde, že se jedná o Real Madrid, kde nutně potřebují sehnat náhradu za Cristiana Ronalda. A právě Hazard se jeví jako ta nejreálnější varianta. Nyní se podíváme na jeho 6 let v Chelsea. V modré části Londýna odehrál 300 zápasů, ve kterých si připsal 89 gólů a 75 asistencí. Dokázal vyhrát 2x Premier League, 1 ligový pohár, 1 FA Cup a 1 Evropskou ligu. Kromě sezóny 2015-2016 patřil vždy ke klíčovým hráčům Blues a častokrát se stávalo, že byl na hřišti jediným hráčem, který je schopný dopředu něco vymyslet a vnést do hry něco navíc. V jeho případě hlavně obejít soupeře a vytvořit přečíslení nebo jít do nečekané narážečky. V sezóně 2014-2015 byl vyhlášen hráčem Premier League a o 2 roky později se umístil na 2. místě za skvělým Kantem. Teď si ho porovnáme s Ronaldem v pár aspektech hry. Na grafice vidíte statistiky za posledních 6 let, tedy od doby, kdy Eden přestoupil do Chelsea. Oba jsou rozdílní typy, zatímco Ronaldo je momentálně zabiják ve vápně, který skoro každou sezonu střílí okolo 50 gólů, Eden je spíš ten hráč, který si víc chodí do hlouby pole pro míče a snaží se tvořit hru a velmi rád se pouští do soubojů jeden na jednoho, ve kterých patří společně s Messim a Neymarem mezi nejlepší na světě. Takže první herní činnost, to znamená dribbling, tvořivost a mezihru, vyhrává Eden Hazard. Oproti Ronaldovi je ale možná až moc týmovej. Častokrát může spoza vápna vystřelit na branku, místo toho ale hledá lépe postavené spoluhráče, zatímco Ronaldo střílí skoro ze všech pozic a je posedlý střílením gólů. Takže vladu po gólech, pohybu ve vápně a zakončení zase vyhrává Cristiano Ronaldo. Ten je i fyzicky vyspělejší, disponuje skvělou hrou hlavou, je to prostě výjimečný hráč. Hazard má ale samozřejmě také skvělá čísla a skóruje skoro každý 3. zápas. Nemůže se ale v těchto statistikách porovnávat s těmi nejlepšími. Eden se na toto téma už vyjádřil těmito slovy. Táta mi to vždycky říkal, že nejsem dost sobecký, že nehraju dostatečně na sebe. Možná má pravdu. Myslím, že pokud chcete dnes ve fotbale vyhrát něco jako zlatý míč, nebo cenu pro nejlepšího střelce, musíte být sobec. Ale já takový nejsem, ani náhodou. Jsem prostě takový, jaký jsem. Eden Hazard tak do týmu může přinést velkou kreativitu, hodně vytvořených šancí, ale góly se rozhodně budou muset rozdělit mezi více hráčů, protože Belgičan není vyloženě střelec. Proto podle mě Real musí přivést ještě hrotového útočníka a můžou patřit mezi nejlepší na světě. Toto téma už jsem rozebíral ve videu o tom, jak Real nahradí Ronalda a právě toto video vám právě vyskočilo vpravo nahoře. Proč by měl teda odejít z Chelsea? Podle mě ten největší důvod je, že Chelsea příští rok nebude hrát Ligu mistrů, ale pouze Evropskou ligu. Hazard už si to jednou zažil, jeden rok byl dokonce bez Ligy mistrů úplně a určitě chce hrát nejprestižnější klubovou soutěž, kam tento hráč bez pochyby patří. O tom, že by Hazard měl odejít, je přesvědčen i trenér belgické reprezentace, který to komentoval těmito slovy. Teď je možná ta nejvhodnější doba, aby Eden zkusil něco nového. Je to vyzrálý hráč a vůdce. Jeho hra je založena na talentu. Mohl by být součástí jakéhokoliv projektu na světě. Nachází se na vrcholku své kariéry a mohl by hrát za kterýkoliv tým na světě. Hráči potřebují nové výzvy a nové projekty. Možná je vhodná doba na to, aby dal Chelsea své zbohem. Byl bych překvapen, kdyby už za něj neobdrželi nějaké velké nabídky. Další důvod je kvalita týmu. Minulou sezónu byl Hazard skoro jediný, který dokázal dopředu něco vymyslet a když nehrál Hazard, hra Chelsea byla úplně bez myšlenky a většinou si míči jen nahrávali mezi stopery. Bylo to způsobeno i tím, že Conte často volil poměrně defenzivní sestavu ve formaci 3-5-2, kdy středoví hráči byli Kanté, Fabregas a Bakayoko.
V tom případě byli na hřišti pouze dva kreativní hráči, a to Fabregas a právě Hazard, který se pohyboval nejčastěji pod Moratou nebo Giroudem. A několikrát na něm byla vidět frustrace, když někdo nepochopil jeho myšlenku nebo si měl s kým nahrát a musel postupovat třeba souboje 3 na 1. Teď sice do Chelsea přišel Jorginho, který je taky kreativní a mohl by být pro mezihru Chelsea klíčový hráč, ale i tak není kvalita kádru podle mě taková, aby se mohla rovnat těm nejlepším týmům na světě. Celkově Hazard v Chelsea zažil hlavně defenzivní trenéry. Když přišel, trénoval Chelsea Di Matteo, který sice vyhrál rok předtím Ligu mistrů totální defenzivou, od nové sezony ale chtěl hrát ofenzivní fotbal a společně s Hazardem v trojčlenné ofenzivní záloze nastupovalo duo Oscar a Mata. Di Matteo ale neměl výsledky a po vypadnutí z Ligy mistrů opustil své místo a nahradil ho Rafael Benitez, se kterým Chelsea dokázal vyhrát Evropskou ligu. Poté přišel José Mourinho, který po něm chtěl plnit defenzivní úkoly. Samozřejmě nemusel bránit tolik jako ostatní hráči. Přesto po něm chtěl velkou disciplínu dozadu a do útočné fáze už mu nezbylo tolik síly. Rozhodně mu nedával takovou volnost jako Ronaldovi, když ještě trénoval Real Madrid. Eden se pod ním ale stal nejlepším hráčem Premier League. Dále ho chvíli vedl i Gus Hiddink, který dokončil zpackanou sezónu. A Antonio Conte mu dal volnost, ale zase ve velkých zápasech volil velmi defenzivní sestavu a Hazard byl v útoku skoro sám. Další důvod, proč by měl Eden odejít, je zkusit něco nového. V Anglii stejně jako ve Francii už vyhrál všechny trofeje a určitě má motivaci zkusit něco nového a určitě chce hlavně vyhrát tu Ligu mistrů. Hazardovi je 27 let a za 2 roky mu končí smlouva. To znamená, že jeho další smlouva bude poslední nějaká dlouhodobější. To je hlavní důvod, proč přemýšlí o přestupu a možná chce zkusit něco nového. Protože kdo může říct, že vyhrál všechno ve Francii, všechno v Anglii a možná vyhraje všechno i ve Španělsku, plus může přidat úspěch na evropské scéně. A co ho v Chelsea může držet? Tak zaprvé to je příchod Mauricia Sarriho, který by byl asi první Hazardův vyloženě ofenzivní trenér v Chelsea. Tímto rozhodně nechci nějak říkat, že Conte byl špatný. Pro mě to byl skvělý trenér, který s týmem dosáhl maxima, protože vedení mu nedokázalo přivést hráče, které chtěl, a vždy přivedli jen typově podobného hráče, který ale neměl dostatečnou kvalitu na to být oporou Chelsea. Sarri se netají tím, že chce hrát ofenzivní fotbal, kde bude hodně pressingu, aby co nejrychleji získali míč. Chce diktovat tempo hry a mít hru celkově pod kontrolou. I proto si přivedl právě Jorginha, který přesně ví, co chce Sarri hrát. Každopádně bude muset hru uspůsobit hráčům, které má v Chelsea k dispozici. Uvidíme, sám se hodně těším na to, s čím Sarri přijde. Kromě Hazarda se objevují spekulace i o Willianovi a Courtoisovi. Sarri na to reagoval tímto prohlášením. Chci je v týmu udržet, ale nechci to s nimi řešit po telefonu. Rád bych se s nimi setkal tváří v tvář, abychom se rozhodli, co bude nejlepší pro všechny strany. Byl bych také rád, kdyby se mnou 4 nebo 5 dní trénovali, aby měli jasnou představu, jaké jsou moje plány. Na video o Jorginhovi a Sarrim se určitě můžete těšit na našem kanále v blízké budoucnosti. Další věc, proč by mohl zůstat, je, že v Chelsea je považován za největší hvězdu týmu, což by v reálu úplně nemuselo platit. V Anglii má v týmu neotřesitelnou pozici a spoluhráči i vedení ho považují za největší hvězdu a zapojí ho do hry jednoznačně nejvíc. Pokud tedy bude chtít mít jistotu, že bude nejdůležitější hráč týmu, zůstane v Chelsea. O tom svědčí i to, co o něm řekl Cesc Fabregas, který s ním na hřišti opravdu rozumí a někdy je radost koukat se na jejich kombinace. Někdy ale není radost koukat se na to, jak se oběma příliš nechce bránit. I když se Fabregas pod Contem snažil, bylo vidět, že to není vyloženě ten defenzivní čistič, protože je pomalý a v soubojích taky není silný. Řekl ale konkrétně toto. Nebudu lhát, často s Edenem mluvím, je naším nejlepším hráčem a my potřebujeme, aby Chelsea udržela své nejlepší hráče. On ví, že ho fanoušci milují a že my hráči s ním rádi hrajeme. Pochopitelně chceme, aby zůstal. Zajímavé je, co pronesl již zmiňovaný nejlepší brankář uplynulého mistrovství světa a Edenův velký kamarád Thibaut Courtois. Teď si musím promluvit se svým agentem, podívat se, jaké jsou možnosti. Všechny jsou otevřené. Ano, i zůstat v Chelsea je varianta. Lidé si často stěžují, že hráči nedodrží kontrakty, které s klubem mají. Ale já to možná udělám. Nemyslím si, že by někoho s mými kvalitami nechali sedět na lavice a nikdy bych nepodepsal klubovou smlouvu. Ale i nová smlouva je možnost. Líbí se mi být v Londýně. Kamkoliv ale půjdu, Hazard musí jít se mnou. Nenecháme jeden druhýho jít. Bez Edena nikam nepůjdu a on beze mě také ne. Úplně nevím, jak toto prohlášení brát, ale spíš to vypadá tak, že oba chtějí spíš odejít. Eden je ale pro mě sympaťák, kterého by byla škoda jak na hřišti, tak v kabině. Zatímco Thibauta já moc nemusím, hlavně kvůli tomu, jak je namyšlený. Navíc podle mě nepatří mezi úplně ty nejlepší brankáře na světě, ale to je pouze můj názor. Na druhou stranu, jestli to je pravda, tak Chelsea určitě nebude chtít pustit dva klíčové hráče,
takže by nemusela jednoho z nich pustit a ten druhý by podle tohoto prohlášení taky zůstal. Ale uvidíme. Určitě ale lepší prodat hráče a koupit další hladové hráče, než mít týmu uražený hráče, kteří budou akorát narušovat atmosféru v kabině. A můj názor na tuto situaci? Já jako fanoušek Chelsea bych si strašně přál, aby Eden zůstal, ale na druhou stranu chápu jeho touhu vyhrát Ligu mistrů, takže bych mu rozhodně odchod nevyčítal, protože pro Chelsea už udělal strašně moc a má nejvyšší čas se posunout úplně do toho špičkového klubu, což Chelsea bohužel momentálně není. Takže bych mu rozhodně dal fandil a obdivoval jeho fotbalové umění. Na závěr mám pro vás klasicky pár otázek. První otázka je, jestli si myslíte, že by měl Eden odejít. Druhá otázka, co je Edenova největší přednost podle vás. A poslední otázka je, jestli vás napadá ještě nějaký další důvod, proč by měl Hazard zůstat nebo odejít z Chelsea. To je teda pro dnešek všechno. Doufám, že se vám dnešní video alespoň trochu líbilo. Zatím se mějte přesně tak, jak chcete a těším se u dalších videí. Čau.